Než začneme, mám malou prosbu. Snažím se dosáhnout 1000 odběratelů. Je to pro mě velmi důležité číslo. Prosím, klikněte na tlačítko odebírat. Je to jen malé kliknutí, ale pro mě obrovská motivace pokračovat ve tvorbě videí. Moc vám všem děkuji. Kapitánka Elena Vasquez seděla ve své velitelské židli a pozorovala hvězdy skrze okna můstku lodě UHS Defiant. Torpédoborec hlídkoval na okraji lidského prostoru a chránil těžební kolonie v sektoru Kepler. Byla to klidná práce, většinou nudná. Elena to tak měla raději. Klid znamenal, že její lidé jsou v bezpečí. Můstek byl malý, ale efektivní. Její 30členná posádka pracovala na svých stanovištích, monitorovala senzory a kontrolovala systémy. Defiant nebyla největší loď v lidské flotile, ale byla rychlá a smrtící. Elena jí velelala 3 roky a nikdy v boji neprohráli. Kapitánka zavolala poručíka Rodrigueze ze senzorové stanice. Zachytávám něco zvláštního na dálkových senzorech. Elena se k němu otočila. Jak zvláštního? Více kontaktů, paní. Velmi velké signatury. Jsou stále daleko, ale míří sem. Elena vstala a přešla k senzorové stanici. Na displeji se zobrazovaly tečky světla pohybující se prostorem směrem k lidskému území. Bylo jich mnoho. Příliš mnoho. O kolik lodí mluvíme? Zeptala se Elena. Rodriguez znovu zkontroloval své údaje. Alespoň 200, kapitánko. Možná víc. Jsou obrovské, mnohem větší než cokoliv, co máme. Elena ucítila, jak se jí stahuje žaludek. 200 lodí nebyla průzkumná flotila. Byla to invazní síla. Slyšela zvěsti o mimozemšťanech za lidským prostorem, ale první kontakt měl proběhnout prostřednictvím diplomatů, ne válečných lodí. Červený poplach, nařídila Elena. Všichni na bojová stanoviště. Komunikace. Pošlete prioritní zprávu velení flotily. Řekněte jim, že máme neznámé kontakty přibližující se k lidskému prostoru v drtivé přesile. Světla na můstku se změnila na červená. Po celé lodi se rozezněly alarmy, když se její posádka připravovala na bitvu. Elena věděla, že jsou v menšině, ale útěk nepřicházel v úvahu. Někdo musel varovat kolonie. Na hlavní obrazovce se mimozemská flotila zvětšovala, jak se blížila. Elena teď viděla jednotlivé lodě. Byly masivní, každá velikosti malého měsíce. Jejich trupy zářily podivnými energetickými vzory. To nebyly průzkumné lodě. Byly postaveny pro válku. Přichází přenos, hlásil spojovací důstojník. Je to na všech frekvencích. Chtějí, abychom to přijali. Pusťte to, řekla Elena. Hlavní obrazovka se změnila. Objevila se bytost, jakou Elena nikdy předtím neviděla. Měla krystalickou kůži, která odrážela světlo v duhových vzorech. Několik očí lemovalo její protáhlou hlavu a když promluvila, její hlas zněl jako praskající sklo. Jsem admirál Zixtera z galaktické hegemonie, řekla bytost. Vy, primitivní bytosti, jste vstoupili do vesmíru bez povolení. Vaše expanze končí nyní. Vzdejte se svých lodí a světů hegemonii, nebo si je vezmeme silou. Máte 1 rotaci vaší planety na vyhovění. Přenos skončil. Elena na okamžik zírala na prázdnou obrazovku. Pak se rozesmála. Její posádka na ní s obavami hleděla, ale Elena si nemohla pomoct. Tito mimozemšťané neměli tušení, s kým mají co dočinění. Komunikace, řekla Elena, stále se usmívajíc. Otevřete kanál k mimozemské flotile. Kanál otevřen, kapitánko. Elena si narovnala uniformu a podívala se přímo do kamery. Toto je kapitánka Elena Vasquez z United Human Ship Defiant. Jste v lidském prostoru bez povolení. Toto je vaše jediné varování. Okamžitě otočte kurz, jinak vaši přítomnost považujeme za akt války. Máte 30 sekund na vyhovění. Přerušila přenos a otočila se ke své posádce. Všichni na ní zírali. Poručík Rodriguez promluvil jako první. Kapitánko, je jich 200 a nás 1. Elenin úsměv se rozšířil. Rodriguezi, jak dlouho sloužíš pod mým velením? 3 roky, paní. A za ty 3 roky si mě kdy vedl do boje, který jsme nemohli vyhrát? Rodriguez se nad tím zamyslel. Ne, paní, ale nikdy jsme nečelili takové přesile. Elena se vrátila ke své velitelské židli. To proto, že přemýšlíš jako mimozemšťané. Vidíš 1 lidskou loď a předpokládáš, že jsme sami. Ale lidé nebojují fér. Rodriguezi, my bojujeme chytře. Aktivovala svou velitelskou konzoli a vyslala kódovaný signál do zdánlivě prázdného prostoru. Kolem Defiantu se prostor začal třpitit. Jedna po druhé se objevovaly lidské lodě, jak se vypínaly jejich maskovací systémy. Torpédoborce, fregaty
a křižníky se materializovali v dokonalé formaci kolem Eleniny lodi. Teď uvidíme, jak chytří jsou ti mimozemšťané, řekla Elena. Admirál Sixt Thor stál na velitelské palubě své vlajkové lodi Eternal Glory. Masivní dreadnought byl pýchou flotily hegemonie. Jeho zbraně dokázaly rozbít planety a jeho štíty nikdy nebyly prolomeny po 1000 let dobývání. Primitivové odpovídají vzdorem, hlásil jeho taktický důstojník. Tvrdí, že jsme v jejich prostoru. Krystalické rysy Zixtery odrážely pobavení. Po všechny roky svého dobývání žádný druh nikdy neodmítl velkorysou nabídku členství v hegemonii. Většina se okamžitě vzdala, když uviděla velikost flotily. Několik se pokusilo bojovat a byli rychle rozdrceni. Kolik lodí mají? Zeptal se Sixt. Senzory ukazují přibližně 50 plavidel, admirále, všechny mnohem menší než naše lodě. Jejich největší plavidlo se zdá být 10krát menší než naše nejmenší fregata. Zixata přikývl. To bylo typické. Mladé druhy vždy přeceňovaly své schopnosti. Rychle se naučí, že ve vesmírném boji záleží na velikosti a zkušenostech. Signál flotile, nařídil Sixter. Zničíme 10 jejich lodí jako demonstraci. Zbytek se jistě vzdá, až uvidí naši sílu. Ale jak se flotila hegemonie přesouvala do útočné formace, stalo se něco neočekávaného. Lidské lodě nevytvořily bojovou linii, jako to udělal každý jiný druh. Místo toho se rozptýlili do všech směrů a pohybovali se rychlostmi, jaké mimozemšťané nikdy neviděli. Admirále, zavolal taktický důstojník, jeho hlas plný zmatku. Lidská plavidla se pohybují neuvěřitelnou rychlostí. Používají nějaký systém okamžitého pohonu. Sixter pozoroval displej s rostoucími obavami. Lidské lodě se nechovaly jako žádný nepřítel, kterému kdy čelil. Pohybovali se jako hejno ryb, každá nezávislá, ale nějak koordinovaná se všemi ostatními. Střílejte na nejbližší lidské plavidlo, nařídil Sixtera. Ukažte jim, co se stane těm, kdo vzdorují hegemonii. Masivní plazmová děla Eternal Glory vystřelila. Proudy čisté energie, každý schopný zničit město, se vrhly na lidský torpédoborec. Ale cíl už tam nebyl. Zmizel a objevil se za jednou z fregat hegemonie. Nemožné, zašeptal Sixter. Žádná loď nemůže letět tak rychle. Tehdy lidská loď vystřelila zpět, ale místo energetických zbraní vypálila jednoduché kovové tyče. Pohybovali se tak rychle, že byly téměř neviditelné. Zrychlili na značnou část rychlosti světla. Tyče prorazily štíty fregaty hegemonie, jako by neexistovaly, a roztrhali masivní loď zevnitř. Sixtera s hrůzou sledoval, jak se jeho fregata, plavidlo, které dobilo desítky světů, rozpadá a umírá během několika sekund. Kolem bojiště hlásili jeho další lodě podobné útoky. Lidé nebojovali jako žádný druh, s jakým se kdy setkal. Zasáhli a zmizeli. Zasáhli a zmizeli jako duchové z kovu a ohně. Admirále, hlásil jeho spojovací důstojník. Hlas se mu třásl. Dostáváme přenos z našich hlubokovesmírných senzorů. Z různých směrů se blíží mnoho lidských flotil. Jsou jich stovky. Sixt zíral na taktický displej. To, co považoval za celou lidskou flotilu, byla jen předvoj. Skutečná síla teprve přicházela. Poprvé ve své dlouhé vojenské kariéře pocítil admirál Sixatera něco, co nikdy předtím nezažil. Strach. Admirál Sixter se snažil pochopit, co se děje. Jeho taktický displej ukazoval chaos. Lodě hegemonie umíraly rychleji, než kdy za staletí válek viděl. Lidé se pohybovali vesmírem způsobem, jaký nikdy neviděl. Hlášení o stavu, požadoval Sixt. Jeho taktický důstojník, šestiruká bytost z druhu Morak, horečně pracoval na svém stanovišti. Ztratili jsme 12 fregat a 3 křižníky. Admirále. Lidé používají zbraně, kterým nerozumíme. Jednoduché kinetické projektily, ale pohybující se neuvěřitelnou rychlostí. Zixata sledoval, jak exploduje další z jeho lodí. Lidský torpédoborec se objevil vedle ní, vystřelil jeden výstřel, pak zmizel dříve, než jeho střelci mohli opětovat palbu. Loď hegemonie, která sloužila 300 let, byla pryč. Jak se pohybují tak rychle? Zeptal se Sixter. Nevíme, admirále. Zdá se, že zmizí z jednoho místa a okamžitě se objeví na jiném. Naše zaměřovací systémy je nemohou zachytit. Na druhé straně bojiště koordinovala kapitánka Elena Vasquez svou malou flotilu s nacvičenou efektivitou. Lidské lodě se pohybovaly v dokonalé harmonii. Každý kapitán přesně věděl, co udělají ostatní. Phoenix Squadron, zasáhněte tu velkou vlevo, nařídila Elena přes taktickou síť. Go Squadron, zničte jejich komunikační loď. Pamatujte,
Udeř a uteč. Nezůstávejte na jednom místě dost dlouho, aby vás mohli zaměřit. Lidské lodě reagovaly okamžitě. 3 torpédoborce se objevily kolem masivního dreadnoughtu Hegemonie. Jejich skokové pohony jim umožnili se zhmotnit z bezprostřední blízkosti. Vystřelili wolframové tyče, zrychlené na 20% rychlosti světla, pak odskočili dříve, než mimozemská loď mohla reagovat. Štíty dreadnoughtu, navržené k zastavení energetických zbraní, neposkytovaly žádnou ochranu proti čisté kinetické síle. Wolframové tyče prorazily bariéru a zaryly se do trupu lodi. Sekundární exploze se šířily po celé její délce, jak selhávaly kritické systémy. To se stane, když stavíte lodě, aby zastrašovali, místo aby bojovali, zamumlala Elena. Její spojovací důstojník se podíval od svého stanoviště. Kapitánko, dostávám hlášení ze všech skvadron. Mimozemšťané jsou zcela zmatení. Stále se nás snaží zapojit do tradičního formálního boje, ale my nespolupracujeme. Elena se usmála. Lidská vojenská doktrína byla formována staletími válčení na zemi. Naučili se, že přežití znamená adaptaci a adaptace znamená nikdy nebojovat boj nepřítele. Nechte mimozemšťany plýtvat časem se svými masivními, pomalu se pohybujícími loděmi. Lidé je budou obtančit jako komáři kolem slonů. Paní, zavolal její operátor senzorů. Přilétá hlavní lidská flotila. Admirál Chen žádá taktická data. Elena se podívala na displej. Desítky nových kontaktů se objevovaly po celém systému. To nebyly jen torpédoborce a fregaty. Těžké křižníky, bitevní lodě a dokonce i masivní lidské nosiče skákaly do bojové zóny. Pošlete všechna taktická data admirálovi Chenovi, nařídila Elena. A řekněte jí, že mimozemšťané nevědí, jak bojovat s rychle se pohybujícími protivníky. Jejich zbraně jsou navrženy pro souboje lodí proti lodím, nikoli pro zachycení rychle se pohybujících cílů. Admirál Sarah Chen seděla ve velitelském centru UHS Yorktown, vlajkové lodi 3. flotily. Prohlížela si taktická data od kapitánky Vasquez a cítila chladné uspokojení. Mimozemšťané udělali klasickou chybu. Předpokládali, že větší je vždy lepší. Všechny jednotky, zde admirál Chen, sem vysílala celé lidské flotile. Nepřítel používá zastaralé taktiky a zastaralou technologii. Jejich lodě jsou masivní, ale pomalé. Jejich zbraně jsou výkonné, ale nedokážou sledovat rychle se pohybující cíle. Použijeme taktiku vlčí smečky. Formujte lovecké skupiny po 4 až 6 lodích. Izolujte nepřátelská plavidla a ničte je jedno po druhém. Lidská flotila reagovala jako dobře namazaný stroj. Lodě, které byly rozptýleny po celém systému, se náhle zorganizovaly do malých loveckých skupin. Každá skupina měla specifický cíl a specifický plán. Chen sledovala, jak její kapitáni implementují plán. Lidské lodě obklopily jedno mimozemské plavidlo, zaútočili z více úhlů, pak odskočili dříve, než nepřítel mohl koordinovat odpověď. Bylo to jako sledovat vlky lovící stádo bizonů. Admirál Zixata si uvědomil, že prohrává bitvu. Jeho lodě umíraly a nedokázal pochopit, jak mají lidé méně plavidel, menší zbraně a méně pancíře. Podle všech měřítek vesmírného boje pochopil, že by je měli snadno porazit. Admirále, hlásil jeho komunikační důstojník. Kapitán žádá o povolení k ústupu. Ztratil polovinu své letky. Ústup. Sixt to slovo sotva pochopil. Hegemonie neustupovala. Dobili nebo zemřeli při pokusu. Ale když sledoval, jak se další z jeho bitevních lodí rozpadá pod lidským útokem, začal chápat, že tato bitva je jiná než všechny, které kdy bojoval. Pane, detekuji energetické podpisy z lidských lodí, které jsme dosud neviděli, hlásil jeho vědecký důstojník. Zdá se, že skenují naše frekvence štítů a podle toho upravují své zbraně. Sixt se otočil a podíval se na vědeckého důstojníka. Upravují své zbraně během bitvy. Ano, pane. Jejich úspěšnost se s každým útokem zlepšuje. Učí se naše obranné systémy a nacházejí způsoby, jak je obejít. To bylo nemožné. Trvalo roky studia pochopit mimozemskou technologii. Žádný druh se nemohl tak rychle přizpůsobit uprostřed bitvy. Ale jak Sixt sledoval, lidské zbraně se stávaly proti jeho lodím stále účinnějšími. Štíty, které po staletí chránily plavidla Hegemonie, byly náhle k ničemu. Kapitánka Elena Vasquez koordinovala útok své lodi na křižník Hegemonie. Defiant skočil na krátkou vzdálenost, vypálil salvu kinetických penetrátorů, pak znovu skočil pryč. Ale tentokrát to bylo jiné.
Tentokrát její zbraně pronikly mimozemskými štíty, jako by tam ani nebyly. Přímé zásahy? Hlásil její zbraňový důstojník s uspokojením. Jejich štíty jsou sníženy na 20% účinnost. Elena se zamračila. Jak je to možné? Naše zbraně jsme nezměnili. Paní, zavolal její vědecký důstojník. Analyzoval jsem mimozemskou technologii štítů během bitvy. Myslím, že jsem zjistil, jak narušit jejich obrannou síť. Nyní nahrávám data do všech lidských lodí. Elena zírala na svého vědeckého důstojníka. Poručík Park byl geniální, ale to, co tvrdil, se zdálo nemožné. Zpětně jste analyzoval jejich štíty uprostřed bitvy. Park pokrčil rameny. Jejich technologie je vlastně docela jednoduchá, jakmile pochopíte principy. Používají rotující frekvenční štíty, ale rotaci náhodně nemění. Jakmile zmapujete sekvenci, můžete předvídat slabá místa napříč lidskou flotilou. Zbraňoví důstojníci obdrželi Parkova data a upravili své cílové systémy. Najednou se každá lidská zbraň stala dvakrát účinnější proti štítům hegemonie. Lodě, které se zdály neporazitelné, začaly umírat ještě rychleji. Admirál Zixter sledoval, jak se jeho flotila rozpadá. Za méně než 2 hodiny ztratil více než 1/3 svých lodí. Lidé měli také ztráty, ale mnohem menší, než by měli mít. Každý princip vesmírného boje, který se naučil během staletí dobývání, se ukazoval jako nesprávný. Admirále, řekl tiše jeho taktický důstojník. Možná bychom měli zvážit stažení. Můžeme se přeskupit a analyzovat lidské taktiky, než znovu zaútočíme. Sixt chtěl odmítnout. Hegemonie se nestahovala před primitivy. Ale když se další z jeho bitevních lodí rozletěla pod soustředěnou lidskou palbou, uvědomil si, že tito lidé nejsou primitivové. Byli to něco úplně jiného, něco nebezpečného. Signál flotile, řekl konečně. Všechny lodě skočí na shromaždiště 7. Přeskupíme se a přehodnotíme situaci. Ale i když vydal rozkaz, Zixatara znal pravdu. Hegemonie nejen prohrála bitvu. Narazili na něco, co navždy změní galaxii. Tito lidé se nepodobali žádnému druhu, kterému čelili. Byli to dravci a právě oznámili svou přítomnost vesmíru. Admirál Sarah Chen stála u taktického displeje na palubě UHS Yorktown a sledovala, jak do bojové zóny přilétají další lidské flotily. Lodě se objevovaly z mnoha směrů, ne jako jedna masivní formace, ale jako oddělené lovecké smečky. Takto lidé vždy bojovali své války, ne jako jedna armáda, ale jako mnoho menších sil pracujících společně. Admirále, hlásil její komunikační důstojník. Všichni velitelé flotil žádají o rozkazy. Chen studovala taktickou situaci. Mimozemská flotila se po počátečních ztrátách snažila přeskupit, ale stále myslela jako tradiční námořní síly. Chtěli vytvořit bitevní linii a bojovat loď proti lodi. To byla jejich chyba. Pošlete toto všem velitelům flotil. Chen řekla. Nepřítel očekává, že se s ním střetneme čelně. Místo toho použijeme smečkové taktiky. Obkličte je, odřízněte jejich únikové cesty a zabijte je jednoho po druhém. Nechte je bojovat naši bitvu, ne jejich. Kapitán Marcus Webb z torpédoborce UHS Wolverine obdržel Chenovi rozkazy a mírně se usmál. Studoval počáteční zprávy z bitvy od kapitánky Vasquezové. Mimozemšťané byli silní, ale předvídatelní. Bojovali, jako by stále velili dřevěným plachetnicím místo vesmírných lodí. Dobře, řekl pak Webb 5 dalším kapitánům torpédoborců ve své lovecké skupině. Máme těžký křižník hegemonie, který se snaží dostat k jejich hlavní formaci. Ukažme jim, co se stane, když cestují sami. 6 torpédoborců skočilo současně a objevilo se v dokonalé sféře kolem mimozemského křižníku. Masivní loď se ocitla obklíčená, neměla kam utéct. Její kapitán se pokusil zaměřit jednu z lidských lodí, ale než se stihl zaměřit, všech 6 torpédoborců vypálilo najednou. Wolframové tyče cestující relativistickými rychlostmi zasáhly křižník ze všech směrů. Štíty mimozemské lodi se pod koordinovaným útokem zhroutily a sekundární výbuchy rozervaly její trup. Za méně než 30 sekund byla loď, která sloužila hegemonii 2 století, jen troskou. Vůdce smečky všem jednotkám. Webb vysílal cíl zničen. Přesouváme se k zachycení dalšího konvoje. Po celém bojišti se odehrávaly podobné scény, když lidské smečkové taktiky ničily flotilu hegemonie. Mimozemšťané se snažili přizpůsobit, ale bojovali s nepřítelem, který strávil staletí s dokonalováním válečného umění. Každý lidský kapitán věděl, jak pracovat samostatně a zároveň koordinovat s celkem.
Každý člen posádky rozuměl své roli ve větším bojovém plánu. Admirál Zixatara sledoval, jak se jeho formace rozpadají. Jeho lodě byly ničeny jednu po druhé, izolované a zničené, než se mohli podpořit. Lidé se pohybovali prostorem, jako by jim patřil, objevovali se kdekoliv chtěli, útočili s dokonalým načasováním. Kolik lodí jsme ztratili? Zixtra se zeptal svého taktického důstojníka. Mordak horečně kontroloval své displeje s 6 pracujícími pažemi. 67 plavidel, admirále. Ztrácíme lodě rychleji, než naše zbraně dokážou sledovat lidi. Zixter se snažil pochopit, co vidí. Lidé bojovali jinak než jakýkoliv druh v galaxii. Většina civilizací vyvinula vesmírný boj ze své zkušenosti s oceánským válčením. Velké lodě ve formaci, vyměňující si boční salvy, dokud se jedna strana nestáhla. Ale tito lidé bojovali, jako by se narodili ve 3 rozměrech, používajíce samotný prostor jako zbraň. Pane, hlásil jeho vědecký důstojník, analyzuji lidské taktiky a nacházím vzorce, které jsme dosud neviděli. Nejsou jen rychlí, myslí rychleji než my. Každý pohyb je koordinován s každým jiným pohybem. Je to, jako by sdíleli jednu mysl. Nemyslitelné, Zixtera řekl. Žádný druh se nemůže tak přesně koordinovat v boji v reálném čase. Ale i když mluvil, Zixata sledoval dokonalý příklad lidské koordinace. Skupina lidských torpédoborců nalákala jednu z jeho bitevních lodí do pronásledování a pak ji zavedla přímo do pasti, kde čekali těžké křižníky. Bitevní loď pochopila nebezpečí a pokusila se uniknout, ale lidské lodě se objevily za ní a odřízly ústup. Během několika minut byla masivní plavidlo zničeno. Kapitánka Elena Vasquez koordinovala svou část bitvy z můstku Defiantu. Její loď byla během boje vylepšena novými zbraněmi, navrženými speciálně pro mimozemskou technologii. Lidští inženýři prováděli zázraky, přizpůsobovali a vylepšovali své systémy, zatímco zuřila bitva. Kapitánko, hlásil její zbraňový důstojník. Nové plazmové disruptory fungují perfektně. Nyní dokážeme přetížit mimozemské štíty jedním zásahem. Elena přikývla. Takto bojovali lidé. Učili se z každé bitvy, přizpůsobovali se každé nové hrozbě. Mimozemšťané měli na začátku boje převahu v technologii, ale lidé už stavěli lepší zbraně. Všechny lodě, toto je Diffuyant, Elena vysílala své letce. Zaměřte velitelskou loď, velkou krystalickou loď uprostřed jejich formace. Pokud vyřadíme jejich admirála, zbytek se možná vzdá. Její letka potvrdila a začala se přesouvat na pozice. Ale když se blížili k velitelské lodi mimozemšťanů, Elena si uvědomila, že se nepřítel konečně také přizpůsobuje. Zbývající lodě hegemonie vytvořili obranný kruh kolem své velitelské lodi. Zajímavé, řekla Elena. Učí se, ale ne dostatečně rychle. Otevřela kanál k admirálovi Chenovi. Paní, žádám o povolení zkusit něco bláznivého. Chenin hlas se ozval okamžitě. Co máte v plánu, kapitánko? Přímý útok na jejich velitelskou loď. Myslím, že pokud dokážeme zajmout jejich admirála živého, možná to dokážeme ukončit, aniž bychom zničili celou jejich flotilu. Nastal pauza? Pak Chen odpověděla. Schváleno. Ale Eleno, nezabij se. Budeme potřebovat zkušené kapitány pro cokoliv, co přijde dál. Elena se usmála. Nebojte se, admirále. Dnes nemám v plánu zemřít. Otočila se na svou posádku. Dobře, lidi. Uděláme něco hloupého a nebezpečného. Skočíme dovnitř jejich obranné formace a nastoupíme na jejich velitelskou loď. Její posádka na ní zírala. Poručík Rodriguez promluvil jako první. Kapitánko, to je sebevražda. I kdybychom se dostali přes jejich obranu, nic nevíme o vnitřním designu jejich lodi. Elena se usmála ještě šířeji. Rodriguezi, kolikrát ti mám říkat? Lidé nebojují fér. Nenastoupíme na jejich loď. Přimějeme je, aby přišli k nám. Otočila se na svého zbraňového důstojníka, nabijte speciální balíček do tuby 1 a připravte se na skok na můj rozkaz. Defiant zmizel ze své pozice a znovu se objevil přímo nad velitelskou lodí mimozemšťanů. Než se nepřítel stihl vzpamatovat, torpédoborec vypálil jedinou střelu, ne zbraň, ale upravenou raketu naplněnou lidskými mariňáky a pohřešovanými jednotkami. Raketa pronikla trupem mimozemské lodi a nasadila svůj náklad. 50 lidských mariňáků, z nichž každý byl veteránem mnoha bitev, se ocitlo uvnitř nepřátelské lodi, navržené pro tvory 3krát větší než oni. Ale měli jednu výhodu, kterou mimozemšťané neočekávali. Narodili se na světě, kde se je všechno snažilo zabít.
Admirál Zixata cítil, jak se jeho loď otřásá, když něco proniklo trupem. Pak se mu na můstku zhasla světla a nahradilo je nouzové osvětlení. Hlášení, nařídil. Průlom trupu na palubě 7. Hlásil jeho důstojník pro řízení škod. Něco se pohybuje po lodi. Naše bezpečnostní týmy nereagují. Zixt si uvědomil, co se stalo. Lidé nejen zaútočili na jeho loď, ale vpadli na ní. Za všechny roky služby se žádný nepřítel nikdy neobtěžoval tak šíleně, aby během bitvy nastoupil na plavidlo hegemonie. Pošlete všechny dostupné jednotky k odražení vetřelců, nařídil Zixtera, ale jeho jednotky nebyly připraveny na to, co je čekalo. Ličtí mariňáci se pohybovali po lodi jako duchové, útočili ze stínů a mizeli dříve, než jeho vojáci mohli zareagovat. Věděli přesně, kde udeřit, aby způsobili maximální škody. Systémy podpory života, energetické vedení, ovládání zbraní. Kapitánka Elena Vasquez sledovala postup svých mariňáků z Defiantu. Akce na nastoupení probíhala perfektně. Mimozemšťané byli tak soustředění na řešení problémů s mariňáky, že nemohli koordinovat obranu své flotily. Všechny jednotky Elena vysílala, velitelská loď nepřítele je rozptýlená. Zesilte útok. Ukončete to teď. Zbývající lidské lodě se zblížily s formací mimozemšťanů. S jejich velitelskou lodí pod útokem a jejich admirálem bojujícím o život se flotila hegemonie konečně zlomila. Lodě se začaly stahovat všemi směry, opouštěly své pozice a utíkali do bezpečí. Ale admirál Chen ještě neskončil. Všechny jednotky pronásledují a zajímají co nejvíce nepřátelských plavidel. Potřebujeme zajatce, technologii a informace. Některé nechte utéct, aby se zpráva donesla jejich vládě, ale ujistěte se, že si tento den zapamatují. Jak bitva skončila, admirál Zix Atera se ocitl jako zajatec na palubě své vlastní lodi. Ličtí mariňáci obsadili můstek bez zabití jediného člověka, ale dali jasně najevo svůj postoj. Galaktická hegemonie již nebyla dominantní mocností v této části vesmíru. Před krystalickým mimozemšťanem stála kapitánka mariňáků Jessica Torresová a promluvila pomalými, opatrnými slovy. Admirále, jmenuji se kapitánka Torresová. Jste nyní válečným zajatcem. Vaše flotila je poražena a vaše loď je pod naší kontrolou. Vzdáte se formálně, nebo to musíme udělat drsněji? Zixtra pohlédl na drobnou lidskou válečnici. Byla poloviční než on, ale v jejich očích viděl stejnou dravou inteligenci, která zničila jeho flotilu. Tito lidé nebyli jen technologicky vyspělí. Byli evolučně zdokonaleni pro válku. Vzdávám se, řekl Zixt tiše. Ale musím vás varovat, hegemonii tuto porážku nenechá bez odezvy. Právě jste vyhlásili válku celé galaxii. Kapitánka Torresová se usmála. Admirále, nemyslím si, že to chápete. Nevyhlásili jsme válku galaxii. Galaxie vyhlásila válku nám. My jen dokončujeme to, co jste začali vy. Admirál Sarah Chenová stála ve vyšetřovací místnosti na palubě UHS Yorktown a studovala mimozemského zajatce. Admirál Zixera seděl naproti ní a jeho krystalické rysy odrážely ostrá světla. Mezi nimi ležel zbytek toho, co kdysi bývala nejmocnější flotila v galaxii. Potřebuji něco pochopit, řekla Chenová klidným, ale pevným hlasem. Vaše rasa dobyla stovky světů. Máte technologie, které jsou o staletí napřed před většinou civilizací. Jak jste tak špatně prohráli proti rase, se kterou jste se nikdy předtím nesetkali? Zixtrovi mnohonásobné oči se zaměřily na Chenovou. I v porážce si zachoval svou důstojnost. Vaše rasa bojuje jinak než kterákoliv, se kterou jsme se setkali. Pohybujete se jako dravci, myslíte jako dravci. Většina civilizací rozvíjí vesmírný boj z námořních tradic. Velké formace, silné zbraně, čestné bitvy. Ale vy bojujete, jako by vesmír byl vaše loviště. Chenová přikývla. Protože jím je, admirále. Dovolte mi říct vám něco o lidech, co vaše inteligence jasně minula. Nevyvinuli jsme se na zahradním světě jako většina druhů. Země se nás snažila zabít miliony let. Aktivovala holografickou projekci ukazující Zemi, jaká byla během lidské evoluce. Doby ledové pokrývaly kontinenty ledovci. Sopky zakrývaly slunce. Asteroidy narážely do planety s silou jaderných zbraní. Klima se náhodně měnilo a nutilo rané lidi adaptovat se nebo zemřít. Každých pár tisíc let se stalo něco, co nás mělo vyhladit. Chenová pokračovala. Doby ledové trvající tisíciletí. Supersopky, které proměnily den v noc na desetiletí.
Mor, hladomor, válka, přírodní katastrofy. Země nám házela všechno. Sixt sledoval obrazy s rostoucím pochopením. Váš svět byl nepřátelský k životu. Nepřátelský? Chenová se zasmála. Admirále, náš svět se nás aktivně snažil vyhladit, ale místo, aby nás zabil, posílil nás. Každá katastrofa nás naučila rychleji se přizpůsobovat. Každá výzva nás učinila vynalézavějšími. Nejen jsme přežili, naučili jsme se prosperovat v chaosu. Změnila projekci, aby ukázala lidskou historii. Kmeny migrující přes zmrzlé kontinenty. Města přestavující se po zemětřeseních. Zemědělci přizpůsobující plodiny novým klimatům. Válečníci vyvíjející nové taktiky pro každého nepřítele, kterému čelili. Než jsme vyvinuli civilizaci, už jsme přežili vše, co na nás vesmír mohl hodit, řekla Chenová. Led, oheň, záplavy, sucho, dravci, nemoci, hlad. Všechno jsme to překonali. A když jsme se konečně podívali ke hvězdám, víte, co jsme viděli? Zixatera mlčel. Další loviště, řekla Chenová jednoduše. Každý hvězdný systém byl jen dalším místem k prozkoumání, další výzvou k překonání, dalším územím k získání. Nerozšířili jsme se do vesmíru navzdory tomu, že jsme pocházeli ze smrtelného světa. Admirále, rozšířili jsme se díky němu. Mimozemský admirál konečně pochopil. Jste vrcholoví predátoři. Přesně tak. Na většině světů evoluce produkuje specialisty, tvory dokonale přizpůsobené stabilním prostředím. Ale Země nám nikdy nedala luxus stability. Museli jsme se stát generalisty schopnými přežít cokoliv. A když jste stavěni tak, abyste přežili cokoliv, všechno ostatní se stává kořistí. Chenová přešla k oknu a podívala se na následky bitvy. Lodě hegemonie se bezmocně vznášely, zatímco lidské záchranné týmy studovaly jejich technologie. Během několika hodin se lidé naučili o mimozemské vědě víc, než většina druhů za desetiletí. Vaše chyba byla, že jste si mysleli, že jsme jako jiné mladé civilizace, pokračovala Chenová. Mírumilovní, opatrní, snadno zastrašitelní převahou. Ale lidé takhle nemyslí. Když jste se objevili s 200 loděmi a požadovali naši kapitulaci, víte, jaká byla naše první reakce? Kapitán Vasquez hrozil válkou, řekl Sixt tiše. Ne, opravila ho Chenová. Naše první reakce byla zvědavost. Chtěli jsme vědět, jak vaše lodě fungují, co dokážou vaše zbraně, jak fungují vaše taktiky. Mysleli jste si, že předáváte ultimátum, ale my jsme to viděli jako příležitost k učení. Obrátila se zpět k mimozemskému admirálovi. A to je ten skutečný rozdíl mezi lidmi a jinými druhy. Většina civilizací vidí neznámé jako něco, čeho se bojí nebo čemu se vyhýbají. My to vidíme jako něco, co je třeba pochopit a dobít. Zpět na Zemi se zpráva o prvním kontaktu lidstva šířila po celé planetě. Ve vojenských řídicích centrech generálové s uspokojením studovali zprávy o bitvě. Ve výzkumných zařízeních vědci analyzovali zajatou mimozemskou technologii. Vládní budovy politici plánovali další kroky lidstva. Prezidentka Maria Santos seděla v oválné pracovně a četla předběžné zprávy od admirála Chenové. Bitva byla mnohem jednostrannější, než si kdokoliv odvážil doufat. Lidstvo nejen přežilo první kontakt, ale dominovalo mu. Paní prezidentko, řekl její vojenský poradce, admirál Chenová žádá o povolení pronásledovat prchající mimozemské síly na jejich území. Santos zvážila žádost. Chytrým tahem by bylo opevnit lidský vesmír a připravit se na odvetu. Ale lidé nikdy nebyli spokojeni s obrannými strategiemi. Řekněte admirálovi Chenové, že má povolení pronásledovat, řekla Santos. Ale ať je to jasné, nekonkvistujeme, zkoumáme. Každý druh, který se k nám chce mírumilovně připojit, je vítán. Každý, kdo chce bojovat, se dozví, co se stane, když ohrozíte lidstvo. Ve vesmíru zbývající lodě hegemonie prchali směrem ke svým domovským územím s novinkou, která otřese galaxií. Druhý velitel admirála Sixtera, kapitán Morc, vysílal nouzové zprávy hlavnímu velení hegemonie. Lidé nejsou takoví, jak jsme čekali, hlásil Morc. Bojují s přesností, kterou jsme nikdy nepoznali. Jejich lodě se pohybují rychleji, než naše senzory dokážou sledovat. Jejich zbraně se v reálném čase přizpůsobují naší obraně a jejich taktika. Odmlčel se a snažil se najít slova. Bojují, jako by jim vesmír všechno dlužil a hodlají si to vzít. Zpráva dorazila do prostoru hegemonie před prchajícími loděmi a reakce byla okamžitá. Některé druhy volaly po totální válce proti lidské hrozbě.
Jiné požadovali vědět, jak primitivní civilizace zničila jejich nejmocnější flotilu. Několik moudrých vůdců navrhlo, že možná nastal čas přehodnotit přístup hegemonie k novějším druhům. Mezitím se lidské flotily již začaly přesouvat na bývalá území hegemonie, ale nepřicházeli jako dobyvatelé. Kapitán Elena Vasquezová, povýšená na komodorovou po svých hrdinských činech, vedla pracovní skupinu na svět, který nedávno vyhlásil nezávislost na hegemonii. Planeta Kepler 442b byla po 3 staletí těžebním světem hegemonie. Jeho domorodé obyvatelstvo bylo nuceno těžit zdroje pro své mimozemské pány. Když se zpráva o lidském vítězství rozšířila, místní obyvatelé povstali a vyhnali správce hegemonie. Tohle je Komodorová Vasquezová z Jednotné lidské federace, vysílala Elena na planetu. Chápeme, že jste vyhlásili nezávislost na galaktické hegemonii. Jsme tu, abychom nabídli pomoc, pokud ji chcete, nebo vás můžeme nechat na pokoji, pokud preferujete. Volba je na vás. Odpověď přišla od guvernéra Texaryho, vůdce rebelie. Komodorová Vasquezová, slyšeli jsme o vašem vítězství nad flotilou hegemonie. Je pravda, že jste je porazili v otevřené bitvě? Je to pravda, potvrdila Elena. Přišli do našeho prostoru a požadovali kapitulaci. Ukázali jsme jim, že lidé nikomu nekapitulují. Nastala dlouhá pauza. Pak guvernér Texary znovu promluvil. Komodorová, po 300 let žili moji lidé pod vládou hegemonie. Říkali nám, že to je pro naše vlastní dobro, že mladé druhy potřebují vedení, ale byla to otroctví maskované jako ochrana. Pokud skutečně nabízíte přátelství místo dobytí, pak přijímáme. Elena se usmála. Takhle to začne, pomyslela si. Ne hrozbami nebo požadavky, ale nabídkami partnerství. Lidé nebudou ovládat galaxii strachem jako hegemonie. Budou vést příkladem a ukazovat, že existuje lepší cesta. Vítejte ve federaci, řekla Elena. Nyní si promluvme o tom, co se stane, až se hegemonie pokusí vzít si váš svět zpět, protože to udělají. A když to udělají, zjistí, že lidé chrání své přátele. Napříč lidským prostorem probíhala podobná jednání. Druhy, které žili pod vládou hegemonie po staletí, vyhlašovali nezávislost s vědomím, že je lidé podpoří. Opatrný řád, který hegemonie udržovala po tisíciletí, se hroutil a byl nahrazován něčím novým. Admirál Chenová dostávala zprávy ze všech sektorů. Lidský vliv se šířil rychleji, než se mohly pohybovat jejich lodě. Samotná znalost, že hegemonie může být poražena, vyvolala revoluce na desítkách světů. Admirále, hlásil její komunikační důstojník, přijímáme žádosti o kapitulaci ze 17 různých hvězdných systémů. Chtějí se připojit k federaci, než aby čelili možné lidské odvetě. Chenová zavrtěla hlavou. Řekněte jim, že nepřijímáme kapitulace od lidí, kteří nás nenapadli. Pokud se chtějí připojit k federaci, požádají o to jako všichni ostatní. Nemáme zájem vládnout strachem. To byl lidský způsob. Ne dobývat, ale inspirovat. Ne požadovat podrobení, ale nabízet partnerství. Galaxie se brzy dozví, že existuje více než jeden způsob, jak vybudovat mezihvězdnou civilizaci. A někde v prostoru hegemonie se varování admirála Zixaty konečně brala vážně. Lidé nebyli jen další primitivní druh. Byli něčím zcela novým v galaxii. Vrcholoví predátoři, kteří umění války proměnili ve vědu a kteří viděli každou výzvu jako příležitost k posílení. Éra lidské expanze začala a vesmír už nikdy nebude stejný. Rada hegemonie nikdy neviděla takový chaos. Zástupci 12 druhů, kteří vládli galaxii po tisíciletí, seděli kolem masivního kruhového stolu. Jejich hlasy zněly hněvem, strachem a zmatkem. Uprostřed komory ukazoval holografický displej devastující zprávy z bitvy v sektoru Kepler. Předseda rady Vextol, prastará bytost, jejíž druh byl prvním, který se připojil k hegemonii, volal po pořádku svým mocným hlasem. Ticho, tuto krizi vyřešíme s důstojností, která přísluší vládcům galaxie. Ale důstojnost bylo těžké udržet tváří v tvář nemožnému. Admirál Zixtera, nedávno vyměněný v rámci výměny zajatců, stál před radou, aby přednesl svou zprávu. Jeho krystalické rysy ztratily svůj obvyklý lesk a jeho mnohonásobné oči ukazovaly tisíciletý pohled někoho, kdo byl svědkem nepředstavitelného. Ctihodní členové rady, začal Zixatara. Musím oznámit, že jsme se setkali s druhem, jaký není v našich záznamech. Lidé ze Soulu 3 nejsou jen technologicky pokročilí. Jsou evolučně navrženi pro válku. Rada Velmarů zasyčela své nevěřícné. Nemožné.
Žádný druh se nevyvíjí čistě pro boj. Evoluce produkuje rovnováhu, ne extrémy. Zixata aktivoval svůj vlastní holografický displej a ukázal obrázky z bitvy. Pozorujte jejich taktiku. Každá lidská loď operuje nezávisle, přesto se dokonale koordinuje se všemi ostatními. Zasáhnou a zmizí, než můžeme reagovat. Přizpůsobují své zbraně naší obraně v reálném čase během boje. Tohle není naučené chování, tohle je instinkt. Rada v němém úžasu sledovala, jak lidské lodě proplouvají flotilou hegemonie. Lodě, které dobyly stovky světů, zemřely během minut pod koordinovaným lidským útokem. Kolik lodí jsme ztratili? Zeptal se radní Morc. 147 plavidel, odpověděl Zixter. Proti síle o čtvrtinu menší. A lidé zachytili naši nejpokročilejší technologii, vyslýchali naše důstojníky a naučili se naše vzorce rozmístění flotil. Z jediné bitvy získali více zpravodajských informací, než obvykle shromažďujeme během desetiletí okupace. Předseda rady Vextol se naklonil dopředu. Co tím chcete říct, admirále? Říkám, že jsme nestratili bitvu. Narazili jsme na druh, který přetvoří galaktický řád. Lidé se nespokojí s tím, že zůstanou ve svém malém koutku vesmíru. Rozšiřují se a každý druh, se kterým se setkají, má na výběr. Přidat se k nim dobrovolně nebo být dobyt. Po celé galaxii se zprávy o porážce hegemonie šířily jako požár prostřednictvím kvantových komunikačních sítí. Na světech, které po staletí žili pod cizí nadvládou, se nemožné stalo realitou. Mocnou galaktickou hegemonii bylo možné porazit. Na těžebním světě Kepler 442b promluvil guvernér Texary ke svému lidu z hlavního města. Za ním byly vlajky hydžmanie strženy a nahrazeny modrobílým praporem Sjednocené lidské federace. Moji lidé, oznámil Texary. 300 let jsme dřeli pod cizí vládou. Bylo nám řečeno, že mladé druhy potřebují vedení, že nejsme připraveni na samosprávu. Ale lidé nám ukázali jinou cestu. Nabízejí partnerství, ne nadvládu. Svobodu, ne služebnost. Dav burácel souhlasem. Podobné scény se odehrávaly na desítkách světů, když se druhy, které byly po generace utlačovány, postavili proti svým pánům hegemonie. Ale ne celá galaxie vítala vzestup lidstva. Na pevnostním světě Terminus Prime sledoval válečný maršál Kredor ze Zefiriánské říše s chladným kalkulem. Zefiriáni byli po staletí hlavní vojenskou silou hegemonie a lidské expanzi viděli jako přímou hrozbu pro svou moc. Maršále, hlásil jeho pomocník. Zpravodajské odhady uvádějí, že lidské síly za poslední měsíc zřídily protektoráty nad 43 bývalými světy hegemonie. Jejich tempo expanze je bezprecedentní. Kredor studoval taktické displeje. Lidé nedobývali jen území. Budovali síť spojenectví, která se táhla přes více sektorů. Každý osvobozený svět se stal základnou pro další expanzi. Připravte 3. a 5. bojovou flotilu, nařídil Kredor. Vyzkoušíme si tyto lidi sami. Hegemonie možná ztratila na síle, ale Zefiriánská říše nezapomněla, jak vést válku. Mezitím lidská expanze pokračovala explozivním tempem. Komodor Elena Vasquezová, nyní velící celé bitevní skupině, stála na můstku své nové vlajkové lodi UHS Relentless. Skrz okna viděla stavbu první hvězdné základny lidstva mimo jejich původní území. Paní, hlásil její komunikační důstojník, přijímáme přenos od admirála Shena. Chce vědět náš status ohledně zefiriánské situace. Elena to očekávala. Zpravodajské zprávy naznačovaly, že Zefiriáni mobilizují své flotily ke konfrontaci s lidskými silami. Na rozdíl od smíšené flotily různých druhů hegemonie, byli Zefiriáni válečnickou kulturou se staletými vojenskými zkušenostmi. Řekněte admirálovi Chenovi, že jsme připraveni, odpověděla Elena. Zefiriáni chtějí boj. Dáme jim jeden, na který nikdy nezapomenou. Ale skutečná změna se odehrávala ne na bojištích, ale v srdcích a myslích druhů po celé galaxii. Poprvé po tisíciletích existovala alternativa k nadvládě hegemonie. Lidský příklad ukázal, že zavedený řád lze napadnout. Na obchodním světě Haven Station se sešli zástupci 17 různých druhů na bezprecedentní schůzce. Přišli ze světů, které nikdy předtím nespolupracovali. Bývalí poddaní hegemonie, nezávislé systémy a dokonce i někteří současní členové hegemonie, kteří zpochybňovali svou loajalitu. Ambasadorka Sarah Kim, první diplomatická zástupkyně lidstva pro širší galaxii, promluvila k shromáždění. Dámy, pánové a bytosti všech klasifikací, jsme zde proto, že se galaxie mění. Staré způsoby,
jak se věci dělají, vláda strachu, podřízení se moci, přijetí útlaku. Tyto dny končí. Ukázala na různorodý dav před sebou. Lidstvo nabízí jiný model. Věříme, že každý druh má právo určit svůj vlastní osud. Věříme ve spolupráci, ne v dobývání, partnerství, ne nadvládu. A věříme, že společně můžeme vybudovat něco lepšího, než co tu bylo předtím. Reakce byla okamžitá a silná. Druhy, které byly po staletí nepřáteli, začaly mluvit o spolupráci. Byly podepsány obchodní dohody mezi světy, které si nikdy nedůvěřovaly. Vznikla nová spojenectví založená na vzájemném prospěchu, nikoli na strachu. Zpět na zemi se prezidentka Maria Santosová setkala se svými vojenskými poradci a diplomatickým sborem. Zprávy z celého lidského vesmíru byly povzbudivé, ale také znepokojivé. Rychlá expanze lidstva si vytvářela mocné nepřátele. Paní prezidentko, hlásil ministr obrany John Harrison, naše zpravodajské služby sledují vojenské posilování u nejméně 6 velmocí. Všechny reagují na naši expanzi zvýšenou militarizací. Santosová přikývla. Očekávala to. Žádný druh, který držel moc po staletí, se jí nevzdá bez boje. Ale lidé se na tento okamžik připravovali od té doby, co poprvé pohlédli ke hvězdám. Johne, jaká je naše současná vojenská připravenost? Máme 47 bitevních skupin rozmístěných v 17 sektorech, odpověděl Harrison. Stavba nových lodí probíhá před plánem. Důležitější je, že máme obranné dohody s 63 světy a smlouvy o vzájemné pomoci s 34 vládami. Santosová se usmála. Tohle byl lidský přístup. Nejen budování vojenské síly, ale budování vztahů. Až přijdou nevyhnutelné konfrontace, lidstvo nebude bojovat samo. A náš technologický vývoj neuvěřitelný pokrok. Paní, analýza zachycené technologie hegemonie posunula naši vědu o desítky let. Vyvíjíme zbraně a obrany, které jsou speciálně navrženy k potlačení známých mimozemských schopností. Ale možná nejdůležitější vývoj se odehrával v lidských akademiích a školicích centrech po celém známém vesmíru. Poprvé lidé učili své vojenské a diplomatické metody jiným druhům. Galaxie se učila myslet jako lidé, bojovat jako lidé, řešit problémy jako lidé. Kapitán Torres, mariňák, který zajal admirála Zixtora, nyní velil školicímu zařízení, kde vojáci z desítek druhů učili lidskou taktickou doktrínu. Sledovala smíšenou jednotku lidí, domorodců z Kepleru a bývalých poddaných hegemonie, jak spolu bezchybně spolupracuje. Klíč k lidskému úspěchu, řekla svým studentům, není naše technologie ani naše lodě. Je to náš způsob myšlení. Vnímáme každý problém jako řešitelný, každého nepřítele jako porazitelného, každou výzvu jako příležitost k posílení. Tímto způsobem myšlení vás učíme. Po celé galaxii se šířily otřesy změny. Galaktická hegemonie se fragmentovala, jak členské světy vyhlašovaly nezávislost. Nová spojenectví se formovala kolem lidského vedení. Starověcí nepřátelé odložili své rozdíly, aby čelili měnícímu se galaktickému řádu. A v centru toho všeho lidstvo pokračovalo v expanzi, průzkumu a budování. Ne jako dobyvatelé, ale jako partneři. Ne jako vládci, ale jako vůdci příkladem. Vzali si lekce naučené na drsném světě, kde se je vše snažilo zabít, a proměnili tyto lekce v filozofii spolupráce a růstu. Galaxie se otřásla, když se poprvé objevily lidské válečné lodě. Nyní se přetvářela kolem lidských ideálů. Věk strachu a podřízení končil, nahrazen věkem příležitostí a partnerství. Admirál Sarah Chen, nyní povýšená na admirála flotily a velící všem lidským silám za hranicemi Soulu, stála na můstku masivní nové vlajkové lodi UHS Enterprise. Kolem ní největší flotila v lidské historii. Poplašné zvony se rozezněly hornickou stanicí jako křičící kovoví ptáci. Kapitán Elena Vasquezová běžela úzkou chodbou. Její boty hlasitě duněly na kovové podlaze. Dělníci přestali, co dělali, a s vyděšenými tvářemi se na ní dívali. Všichni věděli, co ty alarmy znamenají. Kapitánko, musíte se na to podívat, zavolal Thomas z řídící místnosti. Jeho hlas se třásl jako list ve větru. Elena prošla dveřmi a uviděla ho, jak ukazuje na velkou obrazovku, na které se zobrazoval prostor kolem jejich stanice. Na co se to dívám? Zeptala se Elena, ale její srdce už odpověď znalo. Lodě, kapitánko, hodně jich sem rychle míří. Elena zírala na obrazovku. Jasné tečky se pohybovaly temnotou vesmíru jako rozzlobené hvězdy. Spočítala 12 lodí, možná víc. Byly to velké lodě.
typ, který vezl zbraně a vojáky. Typ, který by mohl její malou hornickou stanici proměnit v prach ve vesmíru během několika sekund. Jsou to lodě Rady? Zeptala se, i když už to věděla. Thomas přikývl. Jeho tvář byla bílá jako papír. Ano, kapitánko. Skener jsem kontroloval 3krát. To jsou válečné lodě Zelthániu. Ty velké. Elena pocítila mrazivý chlad. Doufala, že tento den nikdy nepřijde. Po 200 let lidé žili zde, v prázdných částech vesmíru. Budovali malé kolonie na planetách, které nikdo jiný nechtěl. Kopali prokovy a vzácné kameny. Zůstávali potichu a snažili se nikoho neobtěžovat. Galaktická rada je dávno vyhnala z civilizovaného vesmíru. Řekli, že lidé jsou příliš nebezpeční, příliš divocí, příliš nepředvídatelní na to, aby žili s jinými druhy. Babička Eleny vyprávěla příběhy o zemi, o modrých nebesích a zelené trávě. Ale země byla teď pryč. Zabavena radou, když vyhodili lidi. Jak dlouho jim bude trvat, než sem dorazí? Zeptala se Elena. 6 hodin, možná 7, řekl Thomas. Nesnaží se skrývat. Chtějí, abychom je viděli přicházet. Elena se rozhlédla po řídící místnosti. Její 25členná posádka na ní závisela. Kromě toho na této stanici žilo a pracovalo 3000 kolonistů. Měli zde rodiny, děti, které nikdy neviděli skutečnou planetu se stromy a oceány. Tohle byl jejich domov. Pošlete zprávu všem ostatním stanicím, řekla Elena. Řekněte jim, že přichází rada. Řekněte jim, ať utečou, pokud mohou. Thomasovi prsty rychle klouzaly po ovládacích. Kapitánko, kam můžeme utéct? Nemáme velké lodě. Většina našich transportérů sotva zvládne doletět do dalšího systému. Elena věděla, že má pravdu. Lidé zde na okraji se museli spokojit se starými loděmi a rozbitými díly. Opravovali věci drátem a nadějí. Lodě Rady byly nové a rychlé a postavené pro válku. Přesto utečeme, řekla. Možná se někteří z nás dostanou pryč. Následujících několik hodin proběhlo jako špatný sen. Přicházely zprávy z jiných lidských osad. Rada nepřicházela jen pro stanici Eleny. Zasáhla každou lidskou kolonii, kterou našla. Stanice za stanicí zhasínala. Některým se podařilo poslat poslední zprávy před koncem. Pálí všechno, hlásila Maria z komunikace. Plakala. Kolonie New Shanghai je pryč. Port Williams je pryč. Ani nepožadují kapitulaci. Prostě útočí. Elena sledovala své lidi při práci. Na lodě se nalodili tolik kolonistů, kolik se jich tam vešlo. Děti plakali, když je rodiče nesli k transportům. Staří lidé se pomalu pohybovali a nesli malé tašky se vším, co vlastnili. Kapitáne, řekl tiše Thomas, dostávám zprávy z vnějších kolonií. Rada nebere zajatce. Nesnaží se nikoho zajmout. Elena pochopila, co tím myslel. Rada tu nebyla proto, aby z lidí udělala otroky nebo je zavřela do vězení. Byli tu proto, aby se ujistili, že nezůstane naživu žádný člověk. Po 200 letech, kdy je nechali na pokoji, se rada rozhodla dokončit to, co začala. Proč teď? Zeptala se Elena. Nikdo konkrétní. Nevyrušovali jsme je. Zůstali jsme tady, kde nám řekli, abychom zůstali. Možná to je ten problém, řekl starý Pete z technického oddělení. Prožil první vyhnanství, když byl ještě kluk. Možná se rozhodli, že jsme žili příliš dlouho. Elena o tom přemýšlela. Lidé přežili tady, když si všichni mysleli, že zemřou. Postavili si nové domovy na mrtvých světech. Našli způsoby, jak pěstovat jídlo tam, kde by nemělo nic růst. Měli děti a učili je číst a dávali jim naději na zítřek. Možná to byl ten problém. Možná si rada myslela, že lidé prostě zmizí, když je nechají dostatečně dlouho na pokoji. Místo toho lidé udělali to, co vždy dělali. Přizpůsobili se. Přežili. Udělali to nejlepší s tím, co měli. Kapitáne, nakládají poslední transport, ohlásila Maria. Vešlo by se tam ještě asi 200 lidí. Elena se podívala na čísla na svém displeji. Na této stanici žilo 3000 lidí. Měli místo v transportech pro asi 800. Matematika byla jednoduchá a hrozná. Nejdřív nalodit děti, řekla Elena. Pak rodiče, pak kohokoliv dalšího, koho se vejde. A co my? Zeptal se Thomas. Posádka. Elena se podívala na své lidi. Tito muži a ženy s ní pracovali roky. Stali se jí jako rodina. Nemohla je žádat, aby zůstali a zemřeli, ale někdo musel udržovat stanici v chodu, dokud neodletí poslední transport. Kdokoliv chce jít, ať jde, řekla. Já zůstanu, dokud nebudou všichni ostatní v bezpečí. Většina její posádky zůstala také. Moc o tom nemluvili. Prostě dál pracovali.
pomáhali nakládat transporty, zajišťovali, aby vše hladce běželo. Elena na ně byla hrdá a zároveň smutná. Lodě Rady se přibližovaly. Elena je teď jasně viděla na hlavní obrazovce. Byly krásné smrtící krásou s hladkými stříbrnými trupy a modrými světly, která pulzovala jako srdce. Viděla obrázky lodí, jako jsou tyto, ve starých knihách. Byly to lodě, které kdysi dávno vyhnali její lid z země. Kapitáne, zavolal Thomas. Jeho hlas zněl zvláštně. Dostávám něco divného na dálkovém senzoru. Jak divného? Je tam další loď. Daleko za okrajem našeho dosahu senzoru. Je velká, kapitáne. Opravdu velká. Elena se zamračila. Posily Rady. Nemyslím si. Signál je jiný a něco vysílá. Co? Thomas na okamžik poslouchal sluchátko. Jeho tvář se změnila zmatené na šokovanou a pak na něco, co Elena nedokázala identifikovat. Kapitáne, vysílá staré zemské kódy, předexilové ověřovací kódy. Elena měla pocit, jako by jí někdo udeřil do břicha. To je nemožné. To jsem si taky myslel. Ale počítač to potvrzuje. Ty kódy jsou skutečné a jsou staré. Staré 200 let. Elena zírala na obrazovku. Lodě Rady se přibližovaly, asi 3 hodiny cesty. Za nimi, daleko v temnotě, se blížilo něco jiného. Něco, co tvrdilo, že je ze země. Ale země byla pryč. Všichni to věděli. Rada se o to postarala, když vyhostila lidstvo. Země byla teď jen vzpomínka, příběh, který babičky vyprávěly dětem. Dál sledujte ten signál, řekla Elena Thomasovi, a připravte poslední transport k odletu. Ať už tam venku cokoliv je, možná už je pozdě. Podívala se z okna na hvězdy. Někde tam venku její lidé prchali o život. Někde jinde se lodě z minulosti lidstva mohly vracet domů a někde mezi nadějí a strachem se Elena Vasquez připravovala zjistit, který příběh ukončí ten její. Admirál Cather stál na můstku své vlajkové lodi, Slávy Zeltonu. Předloktí měl založená za zády a sledoval, jak se lidské kolonie na jeho obrazovce zvětšují. Zeltani čekali 200 let na tento okamžik. 200 let na to, aby napravili chybu, kterou jejich předkové udělali. Admirále, lidské osady nevykazují žádné známky pokročilé obrany, hlásil jeho taktický důstojník. Jejich lodě jsou staré nákladní plavidla a těžební zařízení. Žádná vojenská plavidla nebyla detekována. Kýthár spokojeně kývl, přesně jak se očekávalo, když Rada vyhostila lidi, vzala jim nejlepší technologii a nejsilnější lodě. Zůstaly roztroušené skupiny uprchlíků, které se snaží přežít na bezcenných skalách na okraji vesmíru. Kolik osad jsme identifikovali? Zeptal se Keith. 47 potvrzených kolonií, pane. Odhady populace naznačují celkem asi 2 miliony lidí na všech místech. 2 miliony? Tak malý počet, opravdu. Samotné Zelthanské impérium mělo přes 60 miliard občanů. Celá galaktická rada zastupovala téměř bilion bytostí. 2 miliony lidí byli jako prach v kosmickém větru. Zahajte čisticí operace, nařídil Katar. Začněte s vnějšími osadami a postupujte dovnitř. Nenechte žádné přeživší. Jeho posádka efektivně provedla rozkazy. Kýthar necítil žádnou emoci ohledně toho, co dělali. Lidé byli nemoc, která se nechala šířit příliš dlouho. Původní vyhnanství Rady bylo milosrdné. Možná příliš milosrdné. Měli to dokončit. Pak první útok proběhl přesně podle plánu. Malá těžební kolonie zvaná Haven's Rest měla 30 000 obyvatel. Trvalo přesně 14 minut, než se z ní stala hořící sutina. Lidé se snažili utéct, ale jejich lodě byly pomalé a špatně vyzbrojené. Žádná neunikla. Výborná práce, řekl Kejthar svému zbraňovému důstojníkovi. Pokračujte k dalšímu cíli. Na Elenině stanici se panika stupňovala. Každých pár minut přicházely zprávy o další zničené kolonii. Každá zpráva přinášela zprávy o přátelích a rodině, které už nikdy neuvidí. Stanice Blue River je pryč, hlásila Maria. Slzy jí tekly po tváři. Vysílali nouzové volání, nic jiného. Elena se cítila nemocná. Blue River byla domovem jejího bratrance a jeho rodiny. Jeho 2 malé dcery nikdy neviděly skutečnou řeku, ale milovali příběhy o té, po které byla jejich stanice pojmenována. Kolik lidí jsme zatím evakuovali? Zeptala se Elena. 600, odpověděl Thomas. Nalodujeme 7. transport. Elena si to spočítala v hlavě. Možná by mohli dostat z této stanice 1000 lidí, než dorazí lodě Rady. To zbylo 2000, kteří by museli zůstat a čelit tomu, co přijde dál. Nevznámá loď byla stále tam venku, stále vysílala zemské kódy.
Elena nařídila Tomasovi pokusit se navázat kontakt, ale nedostali žádnou odpověď. Ať už to bylo cokoliv, zůstalo daleko a neřeklo nic víc, než ty staré ověřovací signály. Kapitáne, dostáváme přenos z flotily Rady, oznámila Maria. Eleně se zatajil dech. Puste to. Na hlavní obrazovce se objevil admirál Kejthar. Elena už Zeltany viděla, ale nikdy nikoho tak vysoko postaveného. Měl typická předloktí a šedou kůži svého druhu, ale jeho uniforma byla pokryta kovy a hodnostními insigniemi. Jeho hlas byl hladký a chladný, když promluvil. Lidská kolonie označená těžební stanice 447, řekl Kejthar. Okamžitě přerušte veškeré evakuační činnosti. Jakékoliv lodě pokoušející se odletět budou zničeny bez varování. Tuto oblast vesmíru jste kontaminovali dost dlouho. Elena udělala krok vpřed, i když věděla, že ji nevidí. Toto je kapitán Elena Vasquez. Naši lidé nic špatného neudělali. Žili jsme tu v míru po generace. Mír nikdy nebyl pro váš druh možností, odpověděl Kejthar. Rada se rozhodla, že lidská kontaminace musí být zcela eliminována. Přivodili jste si to sami svou pouhou existencí. Přenos skončil. Helena zírala na prázdnou obrazovku, cítila, jaký hněv stoupá v hrudi jako žhavý oheň. Kontaminace. Tak je nazývali její lid, její děti, její přátele. Ne zločinci nebo nepřátelé, ale kontaminace, která má být vyčištěna. Kapitáne, řekl tiše Tomas. 8. transport je připraven k odletu. Pošlete ho, nařídila Elena. A dál nakládejte další. Během následující hodiny se lodě Rady soustavně přibližovaly. Elena je sledovala na svých obrazovkách a odpočítávala čas do jejich příchodu. Její posádka pracovala bez zastávky. Pomáhala rodinám dostat se na transportní lodě, nosila zásoby, loučila se s lidmi, které už možná nikdy neuvidí. Zprávy z jiných kolonií se objevovaly stále méně. Buď byly osady zničeny, nebo přestali komunikovat. Elena tušila, že to bylo to první. Kapitáne, stále sleduji ten neznámý kontakt, hlásil Tomas. Přiblížil se, ale je stále hodně daleko. Nějaký pokrok v komunikaci? Nic. Jen dál vysílá ty zemské kódy pořád dokola. Elena se téměř zasmála, ale znělo by to šíleně. Tady teď zemřou a nějaká duchovní loď z minulosti lidstva hraje ve tmě staré písničky. Možná to bylo odpovídající. Možná samotná země přichází sledovat, jak její děti umírají. Kapitáne, flotila Rady je 2 hodiny daleko, hlásil operátor senzoru. Nepokoušejí se skrýt svůj příchod. Elena kývla. Rada chtěla, aby viděli přicházející smrt. Chtěla, aby se lidé báli, aby věděli, že jejich čas skončil. Kolik transportů jsme vypustili? Zeptala se Elena. 11, asi 1400 lidí evakuováno. 1400 zachráněno z 3000. Nestačilo to, ale bylo to něco. Těch 1400 lidí uvidí další den. Budou mít děti. Aby lidstvo pokračovalo někde v temnotě. Kapitáne, zavolala Maria. Dostávám signály z transportních lodí. Chtějí vědět, kam mají jít. To byla otázka, na kterou Elena nemohla odpovědět. Kam teď lidé mohli utéct? Rada měla lodě všude. Senzory, které dokázaly sledovat prchající plavidla přes několik hvězdných systémů. Transporty by mohly uniknout této bitvě, ale jak dlouho? Řekněte jim, ať se rozptýlí, rozhodla Elena. Různými směry na různá místa. Možná někteří najdou bezpečné místo. Jak minuty plynuly, Elena se přistihla, jak přemýšlí o příbězích své babičky. Příběhy o zemi, o zelených polích a modrých oceánech a městech plných lidí, kteří se nebáli. Její babička byla mladá, když došlo k vyhnanství. Pamatovala si, jak se obloha roztrhala loděmi Rady. Pamatovala si zoufalou evakuaci, která odvedla lidstvo navždy od jeho domova. Přežili jsme to? Řekla Elena tiše. Co? Zeptal se Tomas. Moje babička říkávala, že lidstvo přežilo vyhnanství, protože jsme příliš tvrdohlaví, abychom zemřeli tiše. Možná měla pravdu. Tomas se slabě usmál. Možná někteří z nás budou dost tvrdohlaví, abychom přežili i tohle. Lodě Rady byly teď blízko. Dost blízko, aby Elena rozpoznala detaily na jejich trupech. Byly krásné a hrozné, jako kovoví žraloci plavající temnotou k její malé stanici. Kapitáne, řekl náhle Tomas. Ten neznámý kontakt se pohybuje. Pohybuje se rychle. Elena se podívala na displej senzoru. Záhadná loď, která seděla daleko, teď zrychlovala směrem k nim. Ne k flotile Rady, ale k Elenině stanici. Jak rychle? Zeptala se Elena. Tomas 2krát zkontroloval svoje údaje. Kapitáne, to je nemožné.
Nic se nepohybuje tak rychle. Jak rychle? Muselo by to jet rychleji než světlo, ale bez vstupu do skokového prostoru. To není možné s žádnou technologií, kterou známe. Elena cítila v hrudi zvláštní pocit, jako směs naděje a strachu. Dál to sledujte a připravte další transport k odletu. Ať už se blíží cokoliv. Budeme dál zachraňovat lidi až do samého konce. Venku za oknem vypadaly hvězdy stejně jako vždy. Chladné a vzdálené a věčné. Ale někde mezi nimi se něco hnalo k malé lidské stanici, kde žena jménem Elena Vasquez odmítala vzdát se svého lidu. Přilétaly rady lodí. Přilétala záhadná loď a v prostoru mezi nimi čekalo 3000 lidí, aby viděli, která dorazí dřív. Prostor kolem Elenininy stanice se náhle naplnil světlem. Nebylo to drsné světlo zbraní, ale něco úplně jiného. Jemná modrá záře, která jakoby ohýbala samotné hvězdy. Tomáši zíral na své přístroje s otevřenou pusou. Kapitánko, ta loď se prostě objevila z ničeho nic, řekl. 1 vteřinu prázdný prostor, druhou je hned tady. Elena se podívala na hlavní obrazovku a cítila, jak jí v hrdle uvázl dech. Loď plující před nimi byla obrovská. Měla základní tvar starých pozemských bitevních lodí z babiččinných příběhů, ale něco na ní bylo špatně. Příliš velká, příliš hladká, příliš dokonalá. Jak je to velké? Zeptala se Elena. Tomáš s roztřesenýma rukama ovládal své přístroje. 15 kilometrů dlouhé, kapitánko. Možná víc. Je to větší než některé vesmírné stanice v území Rady. Elena viděla obrázky největších lodí, které lidstvo kdy postavilo před exil. Největší měřila asi 3 kilometry. Tohle bylo 5krát větší a vypadalo to, jako by to spíše vyrostlo, než aby to bylo postaveno. Její trup byl stříbřitě bílý a zdál se téct jako tekutý kov. Kapitánko, dostávám vysílání, oznámila Maria. Pouze zvuk. Pusťte to sem. Hlas muže zaplnil řídící místnost. Zněl mladě, ale v jeho způsobu mluvy bylo něco starého, něco unaveného a zároveň odhodlaného. Těžební stanice 447. Tady kapitán Markus Chen z jednotné pozemské lodi Vzdor. Přijali jsme vaše nouzové signály. Prosím, odpovězte. Elena se cítila omámeně. Jednotná pozemská loď. Ta slova se nepoužívala 200 let. Už neexistovala žádná jednotná země. Rada se o to postarala. Tohle je kapitán Elena Vasquezová, řekla do mikrofonu. Kdo jste? Odkud přicházíte? Přišli jsme domů, kapitánko Vasquezová. Země si pamatuje své děti. Elena se těžce posadila na židli. Země. To slovo jí zasáhlo jako fyzická rána. Země byla pryč, zničená nebo obsazená radou. Každý to věděl. Země je pryč, řekla Elena. Rada si ji vzala během exilu. Chenův smích byl tichý a smutný. To jsme jim chtěli dát vědět, kapitánko. Země je velmi živá. Už 2 století sledujeme naše lidi tady venku a čekáme na správný okamžik k akci. Správný okamžik k čemu? Abyste se vrátili domů. Na vlajkové lodi admirála Katvara nahradil klidnou efektivitu před několika minutami chaos. Obrovská lidská loď se objevila bez varování. Nějakým způsobem obešla všechny senzory a detekční systémy Rady. Zpráva, rozkázal Keith Farr, divoce gestikulujíc před loktím. Admirále, plavidlo se zdá být lidského původu, ale jeho technologie je zcela neznámá, odpověděl jeho vědecký důstojník. Nevysílá žádné zbraňové podpisy, ale co, admirále? Naše senzory nedokážou proniknout jejím trupem. Z čeho je vyrobeno, není v žádné z našich databází. Keithar studoval obraz na své obrazovce. Lidská loď byla krásná cizím způsobem. Všechny hladké křivky a plynulé linie. Nevypadala jako válečná zbraň. Vypadala jako umění. Otevřete kanál, rozkázal Katvar. Kanál otevřen, pane. Lidské plavidlo, tady admirál Katvar z Impéria Zelthanů. Zasáhl jste do zákonné operace Rady. Okamžitě se stáhněte nebo čelte následkům. Odpověď přišla okamžitě v dokonalé zelthánštině. Admirále, tady kapitán Chen. Vnikáte na lidské území a útočíte na civilisty. Máte přesně 60 sekund na stažení svých sil. Keithvar cítil, jak se mu hněvem zdvihají hřebeny páteře. Lidské území. Byli jste vyhnáni z civilizovaného vesmíru. Nemáte tady žádné území. Teď máme, odpověděl Chen prostě. Na Elenině stanici se lidé shromažďovali u komunikačních obrazovek, aby poslouchali výměnu mezi oběma loděmi. Elena zjistila, že zadržuje dech. Rada tam měla 12 válečných lodí, každá dostatečně silná, aby zničila její stanici. Lidská loď byla sama.
Kapitáne Chene, řekla Elena do mikrofonu. Tam venku je 12 válečných lodí Rady. Těžké křižníky a bitevní lodě. Jste si tím jistý? Kapitánko Vasquezová, na tento den se připravujeme 200 let. Věřte mi, Elena chtěla věřit, ale matematika nevycházela. 1 loď proti 12, bez ohledu na velikost, se zdála být sebevražda. Kapitánko, lodě Rady se pohybují, hlásil Tomáš. Formují útočnou formaci. Elena sledovala taktický displej, jak se flotila Rady rozprostřela kolem lidské lodi. Byl to klasický obkličovací manévr navržený tak, aby zasáhl cíl ze všech stran najednou. Lidská loď Vzdor. Admirál Ketvarův hlas se ozval komunikačním kanálem. Ignorovali jste naše varování. Nyní vám předvedeme, proč byli lidé vyhnáni z civilizovaného vesmíru. Admirále, odpověděl kapitán Chen. Zjistíte, proč to byla chyba. První loď Rady zahájila palbu. Elena sledovala proudy energetických zbraní směřující k Vzdoru, dostatek palebné síly na rozlousknutí měsíce. Zbraně zasáhly lidskou loď a prostě zmizely, pohlcené tím tekutým stříbrným trupem, aniž by způsobili viditelné poškození. Nemoguće, zašeptala Elena, ale stávalo se to nemožnějším. Vzdor se začal pohybovat a pohyboval se způsoby, které porušovaly všechny fyzikální zákony, které Elena znala. Neakceleroval postupně jako normální lodě. Prostě se náhle ocitl jinde. Objevil se za jedním z radních křižníků, jako by tam nikdy jinde nebyl. Zbraně lidské lodi nebyly nic podobného energetickým paprskům a střelám, které Rada používala. Místo toho se části trupu Vzdoru zdály natahovat jako ramena z tekutého kovu a dotýkat se radní lodi. Tam, kde se dotkli, se nepřátelské plavidlo prostě rozpadlo, jeho trup se rozpouštěl jako sůl ve vodě. Tomasi, nahráváš to? Zeptala se Elena. Ano, kapitánko, ale nerozumím tomu, co vidím. Elena také nerozuměla. Vzdor se pohyboval formací Rady, jako by tančil, nikdy se nezdržoval na jednom místě dost dlouho, aby na něj nepřátelské zbraně efektivně zaměřily. Pokaždé, když se dotkl radní lodi, ta loď zemřela. Neexplodovala, nehořela. Prostě tiše se rozpadla na své základní komponenty. Za méně než 5 minut bylo pryč 6 radních válečných lodí. Zbývající plavidla se pokusila o útěk, ale Vzdor byl rychlejší než cokoliv, co kdy viděli. Objevil se vedle prchajících lodí a dotkl se jich těmi nemožnými kovovými chapadly a i oni se rozpustili v kosmický prach. Vlajková loď admirála Kejtvara byla poslední, která zemřela. Elena slyšela jeho poslední vysílání, jeho hlas plný něčeho, co nikdy předtím od důstojníka Rady neslyšela. Strach, nemožné, řekl Kytvar. Tato technologie by neměla existovat. Zkontrolovali jsme to. Ujistili jsme se, že země byla zlikvidována. Kapitán Chenova odpověď byla jemná, téměř smutná. Země nikdy nebyla zlikvidována, admirále. Byla transformována. Poslední radní loď se rozpadla jako ostatní. A náhle byl prostor kolem Elenininy stanice opět tichý. Vzdor se nehybně vznášel mezi troskami, jeho stříbrný trup odrážel světlo vzdálených hvězd. Kapitánko Vasquezová, Chenův hlas se ozval přes komunikaci. Vaši lidé jsou teď v bezpečí. Bezprostřední hrozba byla eliminována. Elena se pokusila promluvit, ale žádná slova nepřišla. Právě viděla, jak jedna loď zničila celou radní flotilu, aniž by utrpěla jakékoliv poškození. Lodě, které před několika minutami působily neporazitelně, byly nyní jen rozptýlenými atomy ve vakuu. Jak? Elena konečně dokázala zeptat. 200 let příprav, kapitánko. 200 let učení, růstu a stávání se něčím novým. Rada si myslela, že vyhání lidstvo, aby zemřelo. Místo toho nám dala čas vyvinout se. Vyvinout se v co? V něco, co je mělo nechat na pokoji. Elena se rozhlédla po své řídící místnosti, po tvářích své posádky. Všichni měli stejný výraz šoku, úžasu a rostoucí naděje. Kapitáne Chene, jsou i další lodě jako vaše. Chenův smích byl nyní teplý, už ne smutný. Kapitánko Vasquezová, Vzdor je jen začátek. Země nás poslala najít naše lidi a přivést je domů. Všechny. Eleně se po tvářích kutálely slzy. Domov. To slovo znovu začínalo něco znamenat. Co s Radou? Zeptala se Elena. Mají tisíce lodí, miliony vojáků. Rada udělala chybu před 2 staletími, odpověděl Chen. Mysleli si, že lidé tiše zmizí, pokud je nechají dost dlouho na pokoji. Místo toho jsme se stali něčím, čeho se měli bát. Ale brzy zjistí, že už je pozdě na nápravu své chyby.
Za Eleniným oknem se vzdor znovu rozzářil tou jemnou modrou září. Ale tentokrát nebyl sám. Jeden po druhém se ve tmě objevovala další světla. Další lodě, desítky jich, každá stejně nemožná a krásná jako první. Země nezapomněla na své děti. A teď je země přišla vzít domů. V radní komoře na Zelthar Prime nezažili takový chaos 500 let. Zástupci 14 druhů hlasitě argumentovali, zatímco z celé galaxie proudily nouzové zprávy. Lidé se nejen vrátili, prohlásili válku všem, kteří se podíleli na jejich exilu. Vysoký radní Vrexel z kolektivu Voraců zvedl všech svých 6 paží pro ticho. Jeho hlas nesl váhu věků, když mluvil. Pořádek, přikázal. Musíme mít pořádek, pokud chceme přežít tuto krizi. Komora stichla, ale strach zůstal. Na velkých zobrazovacích obrazovkách taktické zprávy ukazovaly stejný nemožný příběh, opakující se v desítkách hvězdných systémů. Lidské flotily se objevily bez varování, zničily radní síly a znovu zmizely, než mohla dorazit posila. Jaký je náš současný vojenský status? Zeptal se Rexal. Generál Korin z vojenského velení Hygemany vystoupil vpřed. Jeho plazí rysy byly mrzuté, když přednesl svou zprávu. Za posledních 6 hodin jsme ztratili 47 flotil, řekl Korint. Ne poražených, ztracených. Žádní přeživší, žádné trosky, žádné důkazy, že kdy existovaly kromě finálních vysílání. Stichlý šepot strachu se prohnal shromážděním. 47 flotil znamenalo téměř 2000 válečných lodí a přes 3 miliony členů posádky. Jak je to možné? Požadovala radní Itara z Krystalické federace. Naše zpravodajské zprávy uváděly, že lidé měli pouze primitivní technologie. Naše zpravodajství se mýlilo, odpověděl Korint prostě. Lidé vyvinuli zbraně a obrany, které naši vědci nedokážou vysvětlit. Jejich lodě se pohybují prostorem způsoby, které by měly být nemožné. Objevují se a mizí podle libosti. A jejich zbraně. Odmlčel se a snažil se najít slova. Jejich zbraně nejen ničí. Rozkládají hmotu na molekulární úrovni. Na Elenině stanici se evakuace zastavila. Už nebyla potřeba. Lidská flotila se umístila kolem těžebního zařízení jako ochranný štít a kapitán Chen dal jasně najevo, že žádná radní loď se nedostane do světelného roku od tohoto místa. Elena stála ve své komunikační místnosti a sledovala zprávy přicházející z celého lidského vesmíru. Kolonie za kolonií byla osvobozena pozemskými silami. Roztroušená uprchlická osídlení se náhle ocitla pod ochranou nejvyspělejší flotily, jakou kdy kdo viděl. Kapitáne Tomasi, zavolal. Dostávám zprávu z transportních lodí, které jsme poslali dříve. Co říkají? Chtějí se vrátit. Říkají, že je našli lidské lodě a řekli jim, že je bezpečné vrátit se domů. Elena se usmála. Domov. To slovo znovu začínalo něco znamenat. Řekněte jim, ať se vrátí, řekla Elena. Řekněte jim všem, ať se vrátí. Její osobní komunikátor zazvonil a Chenův hlas se ozval jasně. Kapitánko Vasquezová, chtěla byste se připojit na palubu vzdoru? Myslím, že by vás to zaujalo. Elenu fascinovala ta obrovská loď od chvíle, kdy se poprvé objevila. Byla by to čest, kapitáne Chene. Transport, který pro ní přišel, byl nepodobný ničemu, co Elena kdy viděla. Vypadala spíše jako zrozená než postavená, se stejně plynulým stříbrným trupem jako odvaha. Když vstoupila dovnitř, vydechla úžasem. Stěny jakoby ožívaly, jemně pulzovaly měkkým světlem. Vzduch voněl čistě a svěže jako les, který jí popsala babička. Kapitán Marcus Chen na ní čekal na tom, co nazval můstek. Ačkoliv to nevypadalo jako žádný lodní můstek, který Elena znala. Byla to velká kruhová místnost bez viditelných ovládacích prvků nebo displejů. Místo toho se informace zdály plout ve vzduchu podle potřeby, reagovaly na myšlenky a gesta. Chen vypadal mladší, než Elena čekala, možná 40letý. S klidnou jistotou, která pramenila z absolutní přesvědčenosti. Byl vysoký a štíhlý, s tmavými vlasy a očima, které působily mnohem starší než jeho tvář. Vítejte na palubě odvahy, řekl kapitán Chen a natáhl ruku. Elena mu ji podala a překvapila ji vřelost a síla jeho stisku. Děkuji vám za záchranu mého lidu, kapitáne, ale musím se zeptat, jak je to možné? Co se stalo se zemí po vyhnanství? Chen pokynul a vzduch kolem nich se zaplnil obrazy. Elena viděla zemi takovou, jaká byla nyní, ale chvíli jí trvalo, než ji poznala. Planeta byla pokryta stavbami, které jakoby rostly ze samotné země, sahaly do vesmíru jako kovové stromy. Lodě se mezi nimi neustále pohybovaly.
Nelétali, ale plynule se proplétali vzduchem jako hejna ryb. Rada si myslela, že nás zničila, když nás donutila k vyhnanství, vysvětlil Chen. Vzali nám naše kolonie, naše obchodní trasy, naše spojence. Zanechali nám jen zemi a řekli nám, abychom tiše zmizeli. Ale nezmizeli jste. Ne, adaptovali jsme se. Měli jsme největší myslitele lidských dějin pracující společně s jedním cílem. Zajistit, aby se to už nikdy nestalo. Vyvinuli jsme nové technologie, nové způsoby myšlení o prostoru a čase a samotné hmotě. Elena zírala na obrazy plující kolem ní. Jak dlouho to trvalo? 200 let neustálé práce. Každý člověk na zemi zasvětil svůj život tomuto projektu. Nazýváme to velké dílo. Co přesně je to velké dílo? Chen se usmál a Elena viděla v jeho výrazu směs hrdosti a smutku. Spojili jsme se s naší technologií, kapitáne. Ne nahrazení jí, ale s ní splynuli. Každý člověk na zemi je propojen s každým dalším člověkem prostřednictvím sítě, která pokrývá celou planetu. Sdílíme znalosti, zkušenosti, kreativitu. Stali jsme se více než součtem našich částí. Elena pocítila mrazení. Už nejste lidé. Jsme více lidští, než jsme kdy byli, odpověděl Chen. Ponechali jsme si vše, co nás dělalo lidmi. Naše emoce, naši kreativitu, naši tvrdohlavou odmítavost se vzdát. Ale přidali jsme schopnosti, které si Rada nikdy nemyslela, že bychom mohli vyvinout. Obrazy kolem nich se změnily a ukázali bitvu, která právě proběhla. Elena sledovala, jak se odvaha znovu prohání flotilou Rady. Ale tentokrát viděla, co se skutečně děje. Loď se nepohybovala jen nemožně rychle. Manipulovala se samotným prostorem, skládala vzdálenost, aby se objevila tam, kde bylo potřeba. Jsou všichni na zemi takoví? Zeptala se Elena. Každý, kdo si to zvolil. Transformace byla dobrovolná. Ale většina z nás si ji zvolila, protože jsme věděli, že jednoho dne Rada přijde dokončit, co začala. Elena se zamyslela nad svým lidem na okrajových koloniích, kteří bojovali o přežití se zlomeným vybavením a omezenými zdroji. A co my? Vyhnanci. Jsme pro vás stále dost lidští? Chenův výraz se oteplil. Kapitáne, jste přesně to, co jsme se snažili chránit. Vy a váš lid představujete lidstvo v té nejčistší podobě. Přežili jste nemožné překážky, vybudovali životy z ničeho. Nikdy jste nestratili naději. Jste lidštější než my, kteří jsme zůstali a proměnili se. Obrazy se znovu změnily a ukázaly lidské kolonie po celé galaxii. Elena viděla svou vlastní stanici zvenčí, malou a křehkou mezi masivními pozemskými loděmi, které ji chránily. Co bude dál? Zeptala se Elena. Teď dokončíme, co začala Rada, řekl Chen. Ale dokončíme to po našem. Žádné další vyhnanství. Žádné další skrývání na okrajích vesmíru. Žádné další poslouchání, že jsme kontaminace, která musí být vyčištěna. Budete bojovat proti celé galaktické radě. Přimějeme je pochopit, že před 200 lety udělali chybu a pak se postaráme o to, aby ji už nikdy neudělali. Elena pocítila směs vzrušení a strachu. Lidská flotila byla neuvěřitelně silná, ale Rada měla miliardy lodí a biliony vojáků. Můžete vyhrát? Zeptala se. Chenův úsměv byl sebevědomý a chladný. Kapitáne, Rada si myslela, že byla milosrdná, když nás místo úplného zničení poslala do vyhnanství. Dali nám 200 let na přípravu na tento okamžik. Využili jsme ten čas dobře. Pokynul a objevily se nové obrazy. Flotily pozemských lodí pohybující se vesmírem, objevující se na vojenských základnách Rady, eliminující hrozby dříve, než nepřítel vůbec věděl, že je napaden. Rada se učí, že podceňování lidstva má své následky, řekl Chen. Chtěli nás pryč, protože se báli toho, co bychom se mohli stát. Teď zjistí, že se báli právem. Elena sledovala, jak se pozemské síly šíří galaxií jako nezastavitelný příliv. Poprvé za 200 let to nebyli lidé, kdo utíkal a skrýval se. Až to skončí. Co se stane s lidmi jako já? Těmi, kteří zůstali tady venku? Chenův výraz se zjemnil. Vrátíte se domů, pokud chcete. Země vítá všechny své děti. Nebo zůstanete tady venku a vybudujete něco nového s ochranou a podporou země. Volba je na vás. Elena se rozhlédla. Nemožný můstek odvahy. Pak se zamyslela nad svou malou těžební stanicí a lidmi, kteří na ní záviseli. Myslím, že bych se ráda podívala na obě možnosti, než se rozhodnu, řekla. Chen přikývl. Budeš mít veškerý čas, který budeš potřebovat k rozhodnutí. Rada se o to postarala, když nám dala 2 staletí na přípravu na dnešní den.
Venku z průhledných stěn lodi viděla Elena hvězdy. Vypadaly teď jinak, ne chladně a vzdáleně, ale plné možností. Někde mezi nimi volala země své děti domů. Uplynulo 6 měsíců od té doby, co se odvaha poprvé objevila u Eleniny stanice. Galaxie vypadala teď velmi jinak. Tam, kde hlídkové flotily Rady kdysi vynucovaly vyhnanství, se lidské lodě volně pohybovaly vesmírem. Tam, kde uprchlické kolonie kdysi bojovaly o přežití, rostly pod ochranou země prosperující osady. Elena stála na pozorovací palubě stanice Nový obzor, ale nebyla to už ta malá těžební plošina, které kdysi velelala. Zemští inženýři ji proměnili v něco velkolepého. Zářící město ve vesmíru, které hostilo 50 000 lidí. Skrze masivní průhledné stěny viděla stavební lodě budující nové habitaty a továrny. Působivé, že ano, ozval se za ní hlas kapitána Chena. Elena se otočila a uviděla ho přicházet. Vypadal přesně stejně jako před 6 měsíci, což jí stále připadalo zvláštní. Splynulí lidé ze země nestárli stejně jako normální lidé. Je to nádherné, řekla Elena. Ale někdy mi chybí stará stanice. Byla menší, ale byla naše. Tohle je taky tvoje, připomněl jí Chen. Země nedobývá, Eleno, osvobozuje. Všechno, co tady venku budujeme, patří lidem, kteří tady žijí. Elena přikývla. Viděla pravdivost toho v posledních měsících. Pozemské síly se rozšířily po okrajových teritoriích, ale nenainstalovali guvernéry ani nevyžadovali tribut. Místo toho přinesli technologii, zdroje a ochranu. Požadovali pouze, aby kolonie vládly sami sobě a chovali se ke svým sousedům s respektem. Jaké jsou nejnovější zprávy z prostoru Rady? Zeptala se Elena. Chen pokynul a mezi nimi se ve vzduchu objevily obrazy. Displeje ukazovaly hvězdné mapy s červenými zónami označujícími území Rady a modrými zónami ukazujícími lidmi ovládaný prostor. Rada se stáhla do svých jádrových systémů, vysvětlil Chen. Opustili okrajové kolonie a soustředili své zbývající flotily kolem svých domovských světů. Elena studovala mapu. Modré zóny se za posledních 6 měsíců dramaticky rozšířily a zahrnovaly nejen lidská území vyhnanců, ale i obrovské části vesmíru, které kdysi kontrolovala Rada. Stále bojují? Někteří z nich. Zeltané odmítli kapitulovat. A Hygemany stále posílají průzkumné flotily, aby testovali naši obranu, ale většina druhů Rady žádá o podmínky. Jaké podmínky? Chen se usmál. Ale nebyl to šťastný výraz. Chtějí se vrátit k tomu, jak to bylo předtím. Předstírat, že posledních 200 let se nikdy nestalo. Rozdělit galaxii na pěkné, úhledné teritoria, kde každý zůstane na svém určeném místě. A co chceme my? Spravedlnost, Eleno. Ne pomstu, ale spravedlnost. Obrazy se změnily a ukázaly scény z celého lidského prostoru. Elena viděla děti, jak si hrají v parcích na světech, které byly před několika měsíci pustými skalami. Viděla starší lidi, jak se procházejí pod skutečným nebem poprvé po desetiletích. Viděla slzy radosti na tvářích, které nikdy neočekávali, že znovu uvidí zemi. Rada nás nazvala kontaminací, pokračoval Chen. Řekli, že jsme příliš nebezpeční na to, abychom existovali mezi civilizovanými druhy. No, v jednom měli pravdu. Jsme nebezpeční, ale ne tak, jak si mysleli. Co tím myslíte? Mysleli si, že jsme nebezpeční, protože bojujeme, protože se nevzdáváme, protože se přizpůsobujeme situacím, které by jiné druhy zabily. Ale to není to, co nás pro ně dělá nebezpečnými. Elena čekala, až bude pokračovat. Jsme nebezpeční, protože dokazujeme, že jejich systém je špatný, řekl Chen. Tisíce let udržovala Rada pořádek tím, že držela druhy odděleně, tím, že zajišťovala, aby se nikdo nestal příliš mocným, tím, že drtila kohokoliv, kdo se pokusil změnit pravidla. Vyhnali nás, protože jsme rostli příliš rychle, učili jsme se příliš mnoho, stávali jsme se příliš vlivnými. A teď jsme ukázali, že jejich cesta není jediná cesta. Podívejte se kolem sebe, Eleno. Za 6 měsíců jsme dokázali víc, než Rada zvládla za 6 století. Proměnili jsme uprchlické tábory v prosperující města. Přinesli jsme mír do regionů, které vždy bojovaly. Sdíleli jsme naši technologii volně namísto toho, abychom ji hromadili. Elena musela uznat, že měl pravdu. Transformace lidského prostoru byla pozoruhodná. Nejen technologie, kterou Země přinesla, ale i duch spolupráce, který se rozšířil mezi všemi druhy v regionu. Bývalí nepřátelé spolupracovali na projektech, které prospívaly všem. Ostatní druhy v tomto regionu, řekla Elena, ty, které nebyly součástí Rady, se zdají být šťastné, že s námi spolupracují. Jsou.
Krylarská federace požádala o vstup do našeho spojenectví minulý týden. Nimarijská republika chce navázat obchodní dohody. Dokonce i někteří menší členové rady vysílají diplomatické mise. Elena přešla k jinému oknu, které ukazovalo provoz kolem stanice. Lodě desítek různých druhů se pohybovaly po dopravních trasách a přepravovaly zboží a cestující mezi rostoucími osadami. Vypadalo to jako popisy sluneční soustavy Země před vyhnanstvím, kdy byl Soul centrem mezihvězdného obchodu. A co Země? Zeptala se Elena. Jsou spokojeni s tím, jak se věci vyvíjejí? Chen na okamžik stichl. Země je potěšena, že jsou její děti v bezpečí, ale ještě neskončila. S čím? Rada stále existuje, Eleno. Stále říká druhům, co mohou a nemohou dělat. Stále vynucuje vyhnanství a trest na každém, kdo se nevejde do jejich vize pořádku. Dokud se to bude dít, nikdo nebude skutečně v bezpečí. Elena pochopila. Rada kdysi vyhnala lidstvo. Pokud by obnovila svou sílu, mohla by to zkusit znovu. Nebo by mohla cílit na jiný druh, který by se stal příliš úspěšným, příliš nezávislým. Takže co se stane dál? Chen znovu pokynul a na displejích se objevilo něco, co Elena nikdy předtím neviděla. Byla to Země, ale ne proměněná Země, kterou viděla na předchozích obrazech. Byla to Země taková, jaká byla před velkým dílem. Modrá a zelená a krásná. Vracíme se domů, Eleno. Všichni. Země se rozhodla ukončit vyhnanství natrvalo. Co to znamená? Znamená to, že půjdeme do jádra světa Rady. Posaďme se s nimi a promluvme si o tom, jak by galaxie měla doopravdy fungovat. Eleně přeběhl mráz po zádech. Rozhovor, vyjednávání. Země dává přednost řešení problémů dialogem spíše než silou. A pokud nebudou vyjednávat, Shenův výraz schladl. Pak zjistí, že vyhnanství bylo jediné, co je chránilo před námi. Elena se podívala na rušnou stanici kolem sebe a pak zpět na Chena. Chceš mě přimět znovu volit, že? Zůstat zde v bezpečí, nebo se vrátit do jádra světa pro cokoliv, co přijde dál? Nic tě nepřimějí, Eleno. Říkám ti, že Země jde domů a každý, kdo s námi chce jít, je vítán. Elena si vzpomněla na příběhy své babičky, na modré nebe a zelené louky rodné planety lidstva. Vzpomněla si na jednací sály Rady, kde bylo rozhodnuto o vyhnání jejího lidu. Vzpomněla si na admirála Katara a jeho lodě a na to, jak si byl jistý, že lidé jsou jen kontaminace, kterou je třeba vyčistit. Kdy odlétáme? Zeptala se. Chen se usmál a tentokrát byl upřímně šťastný. Zítra, flotila je již sestavena. Elena se naposledy podívala z okna. V dálce viděla Defiance visící ve vesmíru jako stříbrná hvězda. Kolem ní stovky dalších lodí Země čekaly v dokonalé formaci. Za nimi plavidla spojeneckých druhů přidávala svou sílu k rostoucí armádě. Kapitáne Shen, Eleno, řekla, až dorazíme do jádra světa, co řekneš radě? Pravdu, Eleno. Řekneme jim, že vyhnanství skončilo. Vysvětlíme, že lidé se vracejí domů a ujistíme se, že pochopí, že pokusit se nám zastavit by byla jejich poslední chyba. Elena se usmála. Po 200 letech útěku, skrývání, po tom, co jim bylo řečeno, že nikde nemají místo, se lidstvo konečně vracelo domů. Ne jako uprchlíci nebo vyhnanci, ale jako rovní, možná i více než rovní. Kapitáne, řekla Elena, myslím, že moje babička by si přála vidět tento den. Vidí ho, Eleno. Každý člověk, který zemřel ve vyhnanství, každý, kdo snil o návratu domů, každý, kdo odmítl ztratit naději. Všichni jsou teď s námi. Elena se naposledy podívala na hvězdy ze své stanice v okrajových teritoriích. Zítra ji ty hvězdy povedou k Zemi, domů, ke konfrontaci, která rozhodne o budoucnosti galaxie. Vyhnanství končilo. Skutečná cesta právě začínala. A někde v temnotě mezi hvězdami čekala Rada ve svých jádrech světa, stále nechápajíc, že druh, který odhodili, se stal silou, která přetvoří vše, co si mysleli, že vědí o moci, o spravedlnosti a o tom, co se stane, když dáte lidstvu 200 let na přípravu na den, kdy se vrátí domů. Den konečně nadešel. Děkuji, že jste sledovali toto video až do konce. Opravdu si vážím každé chvíle, kterou jste zde se mnou strávili. Právě teď směřujeme k prvnímu milníku. 1000 odběratelů. Pokud vás moje příběhy alespoň trochu oslovily, prosím podpořte mě kliknutím na tlačítko odebírat. Subscribe. Každý odběr je pro mě velkou motivací pokračovat a přinášet vám další hodnotné příběhy. Uvidíme se v dalším videu.